Dneska. A Jiráček jako cirkusový žonglér, Rosický. Výborně. Václav Pilař si přichystal Vítkovi bránečku. 9-0. Krásná individuální akce s gólovou tečkou. Premiérový gól Václava Pilaře. Odpověď Pavlu Kukovi, že potřebujeme někoho, kdo umí dát gól. Tak je to Václav Pilař. Tomáš Rosický si výborně pustil míč a tím to začal a posunul ho Pilařovi, kteří se odvážili. Já jsem si říkal, vystřel. Trefil nádherný vytíz. Super, neskutečně důležitý gól, brankář bez šance. Tohleto gólové dílko se určitě objeví v našich tradičních anketách o gól týdne a měsíce, ale mnohem podstatnější je, že se dostáváme do trháku a tenhle ten gól nás může jednak uklidnit a může být jazyčkem na vahách.